Ještě jedna událost doprovodila ten zápas Bohemian Slávy a bylo to po utkání. Byl to ten hozený dres Halila Altintopa, nejdřív směrem k fanouškům jako dárek vlastně, ale ten dres přiletl zpátky na hřiště, podívejte se na to. A doprovodil to potom i Jaroslav Tvrdík, Tweetem, kdy napsal, jsem znechucen jak schování k Halilovi, tak z přeškrtnutých duhových vlajek. Pro tyhle fanoušky fotbal neděláme. Fans zase na Twitteru odpověděli, všichni jsme Halil, takže teď, teď, teď stojí za, za tímhle hráčem, který to musel strpět, to, že vlastní fanoušci mu vrátili dres, protože hrál podle nich asi špatně. A, a četl jsem další reakci. Halil děkuji, děkuji vám všem za obrovskou podporu. Dres uschováme pro Slavistické muzeum. Věřím, že už ve středu fans ukážou svoji skutečnou tvář. To někdo koupí. No, ale ale mě, dobře jestli to, není, jestli to není, až moc nafouknutá kauza. No tak, na druhou stranu, jestli tvrdí, když Jarda tvrdí vždycky čeká na to kolo, aby mohl zase na tom Twitteru něco něco hodit, že? <laughs> Ale já vím, že se tohle stalo i v minulém ročníku uh, Spart... Sparta Sparta, Sparta, přes... Sparta no. hrála v Jablonci a mám dojem, že Vence Kadlec ano, hodil, tam hodil dresa jako dárek a a, a oni hodil zpátky zpátky zpátky. a nějaký hasič snad hodil do koše. Jo, jo. ten se tam schoval, ne, že ho tam hodil. Ale takže se to děje a tak je to forma vyjádření nespokojenosti těch fanoušků. Já nevím, jak to vnímáte vy hráči, jestli je to tak, tak špatné, tak neúctivé, když, když hodí dres zpátky na hřiště. Jako tohle to jsem samozřejmě vnímal jako hodně negativně. Hráč, který jde za svým, za svým kotlem, za svými fanouškama, ano, hráli 0-0, nebyl to odvedený výkon asi podle představy tak jako si všichni přáli, aby Slávě vyhrála, aby se navnadila na tu odvetu e, ligy mistrů. Ale přece jenom Altým top nepřevedl úplně nějaký špatný výkon, že by fakt vyloženě třeba zavinil nějaký gól nebo něco takového. Takže pro mě osobně je to takový gesto, který já jsem moc nepochopil. A já jsem se s ním teda nesetkal, to jsem nevěděl, že to bylo něco podobného i v té spartě. Takže za mě osobně je to takový zvláštní, že se něco takového děje. A jak říkám, zase třeba asi on se svýma má z Bundesligy, kde zase ti lidi jsou úplně jinak. A naopak tam úplně ty lidi vnímají ten fotbal jinak, chodí na ten stadion, podporují, i když se třeba nedaří, tak uh, asi z toho musel být v šoku, ale zase je to hezký tak že Je to hezká pro něj, ne, na druhou stranu, ne? A že se za něho postaví, jako, ano, jak říkal Horst, je to taková kauza, nebo že se z toho jako medi udělá nějaká mediální kampaň, ale za mě osobně já jediný bych mu přál, aby dal gól, aby nějaký zápas rozhodl a, a tím pádem by ukázal, že teda... to... jeho tohleto... dres byla rvačka. A jeho dres byla rvačka naopak a třeba by se v, tej, v, tej, v tom muzeu nějak vydražil, nebo já nevím, něco takového. <laughs> no, ale, jsme... ale promiň, že ti do řeči. Tam pan Tvrdík říká, že pro takovýhle fanoušky... To si můžou vybírat fanoušky? To si vybírá klub fanoušky? No já právě tady na stolu tu debatu, jestli fanoušek nemá to bude, na tohle gesto kdo bude, právo. To bude stát někdo u vrátnice, když tam chodí ty fanoušky, Ty ne, ty si tuhle hodil dres zpátky. Navíc to fanoušci je. si to platí. Jo, jo, tak ještě ke všemu. No ale, ale, já jsem chtěl taky vždycky hodit dres, no, ale ono to nešlo, no. jo, vy jste, vy jste měli jednu, jednu sadu, sadu na, no. na, rok. To my taky, no. To bychom se rovnou <laughs> střídat. Aha. Aha. No a nebudu... Ale je pravda, že ve Spartě taky se házeli, potom si vlastně i ten hráč si ten dres musel zaplatit, když ho někomu hodil, protože samozřejmě musel být nová sada. Tak mu chtěl ušetřit, no. No, no, no. Kolik to stálo tehdy? Tehdy? No, jako když si musel zaplatit ten dres. No, jako, no, třeba, kolik když stojí když... ten dres, já nevím. To je Te... Ale tehdy? No tehdy, tak já to už za nás říkám, byla jedna sada, ale potom, no, když jsme hráli dřív, ale a musel dokoupit potom, celou sadu. Potom, no, když, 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 jsem jakoby, trénoval, tak vím, že Řepa, když si chtěl vodní dres, nebo když někam hodil, tak musel zaplatit třeba dva dresy za zápas. Že? Hodil první počas, druhé a musel zaplatit dva dresy. No, hranec. No, tak jdeme dál. Velké, <laughs> no. eh, Velké problémy. Třeba... třeba, příště diváci nehodějí zpátky dres, ale hodějí zpátky třeba. litr. <laughs> Prachy na to. Oni házejí mě... piva zpátky. Teď to lí, teď to A je pravda, že je zase lepší, když přilítne dres zpátky než, než pivo, že jo? Na toho hráče, ne? No člověče, nevím. Nebo ne? Když ti hozí den dres zpátky. To je jako symbolicky, jako je to... Je jako by... je to hustý, že Ale věřme tomu, že to ve střelu zvládnou, že tam naházejí a všechny tam zůstanou.